Václav Štětka, sociolog z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Ve svém grantovém projektu zkoumal, jak jsou sociální média používána jako nástroj politické komunikace. V rámci výzkumu jsme se zaměřili především na obsah a styl samotné komunikace na sítích, především na Facebooku, ale i na sociodemografické a další charakteristiky jejich uživatelů, kteří se jejich prostřednictvím zapojují do politického procesu. Tento projekt představoval v českém akademickém prostředí de facto první systematický výzkum role sociálních sítí v politické komunikaci. Zkoumány byly volební kampaně v roce 2013 a 2014 a také komunikace s voliči v povolebním období. Naším cílem tedy bylo zaplnit jistou mezeru, která v české výzkumné reflexi těchto témat v té době existovala. Data jsme získávali především z oficiálních facebookových a twitterových účtů politických stran a dalších politických aktérů. Dohromady jsme nazbírali více než 20 000 individuálních komentářů a statusů, které jsme následně analyzovali metodami obsahové analýzy. Kromě toho jsme realizovali dvě reprezentativní dotazníková šetření, obě na vzorku zhruba 1000 respondentů. A také jsme prováděli polostrukturované a hloubkové rozhovory s politickými aktéry, především s poslanci parlamentu a s aktivními uživateli sociálních sítí, takzvanými influencery. Takže tady je příklad takového typického materiálu, který jsme analyzovali v tom našem výzkumu. Zaměřili jsme se na vzorek uživatelů, který byl do nějaké míry reprezentativní pro to období, které jsme sledovali. A tyto jednotlivé komentáře jsme nejdříve archivovali prostřednictvím speciálních programů a následně analyzovali v prostředí statistického programu SPSS a dalších analytických programů. Výsledky projektu byly prezentovány na 15 zahraničních konferencích. Tým připravil a vydal dvě knihy a řadu článků v impaktovaných časopisech. Pokud jde o tu analýzu způsobů využívání sociálních sítí politickými aktéry, zjistili jsme, že ten proces jejich přijímání neboli adopce neprobíhal rozhodně nějakým jednotným homogenním způsobem. Lišil se strana od strany a aktéra od aktéra. A současně lze říct, že z něj nejvíce vytěžily ty takzvané nové alternativní či populistické strany, které dokázaly nejlépe oslovit nové voliče prostřednictvím těchto technologií. Potvrdili jsme to, že nová média jsou nejintenzivněji a nejúspěšněji využívána především těmi novými alternativními či populistickými aktéry. A vzhledem k tomu, že mají schopnost jak si kompenzovat ty nerovnosti, které existují například v přístupu do mainstreamových médií, ale schopnosti nastolovat agendu. My už jsme v tom našem vzorku vlastně narazili na celou řadu takových statusů, které měly velice manipulativní povahu a bylo nám jasné, že konkrétní politické subjekty cíleně využívají či zneužívají dezinformací k oslovování a mobilizaci svých voličů. Více se do politických debat na sociálních sítích zapojují muži. Ti jsou také aktivnějšími diskutéry. Ženy zase mají tendenci komunikovat spíše pozitivně. Ženy mohou být do značné míry odrazovány od nějakého většího, intenzivnějšího zapojení do politických debat právě tím negativním až často nepřátelským prostředím, které na těch sociálních sítích panuje. Některé ženy si dokonce kvůli tomu i mění online identitu a vystupují pod mužskými profily, právě aby nebyly tak snadným terčem nenávistných projevů. V našem výzkumu jsme se zaměřili také na testování hypotézy o takzvaném kliktivismu, podle které občanský aktivismus se dnes realizuje primárně prostřednictvím sociálních sítí a už nenabírá k sobě ty tradiční formy politické participace. Z našich dat jsme zjistili, že v České republice to tak docela neplatí, že ti uživatelé, především Facebooku, kteří se aktivně projevují na této sociální síti, komentují, lajkují intenzivně politické statusy, tak mají současně i tendenci projevovat se aktivně v tom prostředí mimo internetu, mimo sociálních sítí. Výsledky projektu byly publikovány také prostřednictvím webu Polkor. Ve výzkumu Václav Štětka pokračuje i na Univerzitě v Lákborou. Nedávno jsem získal velký grant od Economics and Social Research Council v hodnotě téměř milionu liber.
na výzkum mediální konzumace a politické polarizace ve střední a východní Evropě, který tematicky navazuje na projekt, který jsme realizovali zde v Praze. Cílem toho výzkumu bude lepší pochopení způsobů, jakými spolu souvisí konzumace zpravodajství z různých typů zdrojů, včetně dezinformací, a nárůst fenoménů, jako je populismus, politický radikalismus a autoritářský styl vládnutí, který v současné době ve střední a východní Evropě pozorujeme.